Šauky mělky na ten lidi, vítám vás opět u Resident Evil 2. A taky vítám i vás nové příchozí, takže super věc, že se naše ta rodinka už zase tak pěkně krapet rozrostla. A pomalu se rozrůstá už i ke stovce. Říkám, ale já jsem skromný člověk, já to ani nějak moc neřeším. To bude pak tít postav nějaký ty kulatiny, až bude z toho odběra, to už to nemohlo být rychle, ježiši, tady na mě bestie vyskakuje. Jo, a aby jsme se vrátili k ději, tak minule jsme se konečně setkali s Adou Wong, jsou slibovanou. Jak jsem voň tady už poslední několik částí bývala, kde se kraje, tak jsme to jen konečně narazili. Jenomže ona pak začala, jak má našla toho Bertolučiho, kecat, že hledá nějakého svého přítele, nějakého Johna Carey, přitom ovšem vůbec žádný John není a jenom je to zástěrka kvůli tomu, aby se mohli tím vám pracovat spolu. A aspoň jsme zjistili, že je tady někde nějaká ta pozemní chodba, nějaký ten kanál, který nás dostane pryč právě z toho města. Protože my vlastně nemůžeme ven, my už jsme se tady za prvý zamkli, aby na nás ty zombáci nemohli. A za druhý... Prostě tady není normálně živý člověk. Kromě teda zatím toho... novináře Bertolucciho, Adi Wong, Claire a ještě tý Shelley. A vzhledem tomu, jestli si vzpomínáte, vy co jste viděli to, co jsem vlastně v tom druhém dílu, ne, prostě Město mrtvých, recenze na tu knihu Resident Evil. Tak vy víte, o co jde, kdo ne, tak zase doporučuji, abyste když tak věděli, o co jde, protože říkám, já vám to tady neřeknu, protože už jsem to právě jednou říkala, tak se mi to nechce říkat znova. Sice nějak tak občas něco prohodím, aby to nějak bylo řečeno, o co tady jde. A nebudu to říkat tak přímo, jako jsem to říkala v tom videu s tou knihou, takže říkám, jestli chcete vědět něco víc, o co tady vlastně v tom druhém dílu jde, tak se určitě podívejte, protože jinak říkám, já vám tady toho moc neřeknu k tomu víc jinak, fakt jako jenom krátce. A teď jsem tady právě mezi ním už otevřela ten poklop. Jo, počka, to je to, jak jsem říkal, že nechal zavřený ten poklop, teda otevřený, a ono právě něco uniklo. No tady jsou ty pavouci, no jo, protože to funguje kvůli té knihy, musíme rychle pryč. Přestaň si čet. Říkám, konec pakárny, už se zase tady k vám opět hlásím. Ale zase tak taková pakárna to nebyla. Lenže je vlastně rád, že se nějak tak vrátí krapítek do toho kolektivu, sice jenom ve dvou lidech. Takže se mnou dva lidi, takhle. Ale člověk to nějak tak osvěží od té nudy, co už prostě trvá strašně dlouho. Říkám, teď já osvěžu vlastně každý den takovou sprškou mých vtipů, až to prostě stříká takzvaně. Ježišmarja, já tady začnu mlejt jako něco takového. V neděli, jak padlo prej kálen zvracen, prej no kálen zvracen, to se tam musel teda dělat věci. No ještě jednou to řekni, jako voni prostě dílo. Šílenost. Jo, už to vidím. Začátek videa v pohodě a ke konci jsou všichni mrtví. A víte proč? Protože se všichni pořežou právě smíchy. Zase ta Leona. Machálková či co? Haha. Jo, je to pořád stejně vtipný. Ježišmarja, ty se zase vzpomněla na to. Třikrát, pokaždý ta reklama. A jak mi řekli vždycky krátko na sám Micina, tak já jo, Micina. Já se tady potrvám smíchy. Pro já už to vím po pátý. A stejně se vždycky tomu řechtám. Naštěstí už je další týden. Takže dobrý, takže už je to v klídku. Tam mám taky takový zvláštní prokletí. Když jsem někde venku, nebo prostě to, tak zkrátka seriózně. Prostě seriózně. Nemůže, když jsem pak doma, tak se mě zase začaly padat takový kdy, že bych si neměl říkat, co to je. Tě nám být tady ta chujka, ta Anne, tak je úplně šílená prostě. Vypadá to jako nějaký panel. Jo, je tady vysvětlený s pákama, jak za to zatáhnu? Zatáhneme, ale ono to udělá bohle, pak... Stisni stop, když těch šilíků je tu tolik, jenom start a
Go. Tady si zase ty chujko. Ado? I don't think I've introduced myself yet. Vy jste mě zase ještě nepředstavil. Jasně, se mnou NPD. Hm, no a? Jako mám takhle no a co mám najít? Jo, slepá ulice. You think we can get upstairs through this shaft? Jo, mohl bych zůst. I'll go and check. Jo, já to zkontroluji, jo? My tě tady vysadíme a ty zase zmizíš. Hele, nebylo by lepší, kdyby ona vysadila na stůby. No, to by nevím asi. No, asi to je takhle, no to by dopadlo tak, že bysme ji rozmačovali. Co to bylo za zvuk? To jí rozmačovali. Počkat, co? Je? Yeah? That's cool? My teďko hrajeme zádu. Ježišmarja, ona nevypadá jako Ada. Ona vypadá nějaká ta ruská chujka. Ježiš, ne, teď si to tady zase tam nahraju sama sobě. Říkala jsem, že už o tom nikdy nepadne ani slovo. Tak ani slovo, ne, aby si tam zase sklouzla, ne, aby si tam dostala. To než toho čakuju, než se nalaším. Třikrát a dost. To je jako takový to, prej, jo. Zbavíš se třikrát a pak už na vy... Okay, teda dvakrát a pak už na vy... Prej, třikrát a dost. Ne, prej, říká se třikrát a jdeš. A pak, tak se mi prostě nechával jít. A oni se mi furt vraceli. No, to jen co taky vychází. Jo, možná je to Japonka, ale proč vypadá jak nějaká ruská chujka? A já vím moc dobře, kterou chujku myslím. Nehodlám si zase nadběhnout a zase potom lejt jako divá. Říkám někdy fakt jako... Co je moc, co je příliš. A já si to nehodlám zase brát do huby. Už jsem to vybrala až. A pak to došlo do stádia, že jsem z toho měla traumatický šoky pomalu už. Já úplně takhle na tom, že to by měla pak ujet před tím textem. Padej si ho Ruska. Jo, hlavně, že jsem asi... Hlavně, že ten rotopek je přesně v tu stranu, že kdyby člověk jeho rovně, tak by to toho Ruska dojel právě. Jaká ironie. Já pak říkám, pryč, ten místo na tebe vedí, musíš odpálit, je to jako hrát fotbal. No to je teda dobrý fakt. Ještě ne, já jakmile vidím bedny. To bude tlačen, ne? No jasně, jako prundil, bedny to je jasně tlačen. Jak jinak. Že by hups? No to víš, že hups. Tak udělej laru, udělej dvojitý salto. Dobrej, udělej laru. Trojitý salto mortále. On za to krvčí se, omlouvám, nějak se to stalo, to bude s tím minerálky. Ne, to jste ještě neslyšeli, to nejhorší krknutí. Prej, prej opatrně s tou kolou, nechci, abyste přistoupení krkali. Jerry, hlavně ty, co? Tyhle je to nějaká parkourska, když vidíte, že tady děláme smysl skoky a to přitom dalo nesmet. Sevič. Krabice nám jedou, proto jsme tam dávali. Tak tam může přejít jako pomost. Já jsem říkal, že to bude zase, teda já jsem si říkal, že to bude zase fungovat jako pomost. Jestli si vzpomínal ten první rezident. Já říkám, to jsem ani pořád nevěděl, že budeme vůbec hrát zádu. Protože to vám v knize neukážou, že hrajete zádu. Teda jako, to tam je napsané, že byste si to by představit, to ne? To říkám, to každý vidí jinak. Zkrátka, té knize. Jo, i když je to úplně stejná kniha, každý to vidí úplně jinak. No, protože každý má právě jinou představivost. To je zase havran. Ježiši, zase, starý známý výtah, úplně v té stejné grafice. To tady budou zase potvory. Počkat, jsme v podzemí, ne? Ty nemáme se teď náhodou potkat s Claire. Se jenom tak náhodou. Je tam měla být ta čistička vody. Jo, prej. Prej homre, ne? A pak zhevni ty z růdu a pak... Záti, to je čistička vody. A pak chybí mi kus hlavy, tak na mě berte trochu ohledy. Tak se to zase dělá úplně samotý hlášky. A byla tam tady nějaká... Já chtěla říct zajíce, jako zaječice a nějak jsem řekla to byl... Leon, can you hear me?
No, teď jsem zrovna chtěla říct, hello, Leone. Ale, no. Ada. Už jsem myslela, že Leon nikde. Right here. Jo, se ty klupu, to je... čistička vody. Ouch. Think fast. Here's one more. Pozor, je toho víc. Hey, I can't reach the ventilation hole. Jo, jasně, já už tam vás nemůžu, no, to je blbý. Setkám se s tebou později. Co tam, co se tam k tomu tak hnal? Ty jako ty myslíš, že by si tam mohl vylezit, tam, kdy tady nemá židli. Jak se tam prostě hnal úplně. Tyjo, teď jsem koukala na ten papír, no, bych se vysmrkala do papíru. No co, je mi to jedno, kapes nedohlednu. No dobrý, fakt. Jo, co uděláte, když nemáte po ruce kapesy? Šoupnete to do toho prvního, co máte. Pro mě trika. Ježišmarja. Jo, tak jsem to dřív dělala. Já jenom měla rýmu ve školce. Teď říkám, nevím, jestli jsem to už říkala, tohle tu historku z mýho dětství, ale já prostě měla rýmu. No. A já nemohla najít ten kapesník. A tak jsem začala brečet, že nemám kapesník. No, to je dobrý. To mi ale nějak pro mě nedošlo. Fakt dobrý využití papíru. Hip. No jo, já bych nezýval, když taky byl bez tému nikdy. Co to? Slyšel nějaký bublání? Voda, voda, já takový to voda, voda, juhu, juhu, a co, my jsme skoro šli skrz, nebo? Ty nevím, to lezeme zpátky, no to lezeme zpátky, jo. Jo, že teď právě, jak jsme mezi tím tam vysazovali Adu, tak mám za to, že právě měl něco uniknout z toho, nějaký monstrum zase. A to teďko bude vylízat z toho Birkina. Teda, prolez Birkina. Bertolučiho. Já už si pletu lidi. Má kytky, samý kytky. On je jak nakaděno a ani jsem je nepoužila. Proto začala jsem zdát celkem nějaká easy. To už jako dlouho nějak tak po nás nic extra nejde. Nejhorší jsou ty zombíci. Ty, když se moc přiblíží, je to háj. No psi taky, ty vás taky rafnou, ne? To teď jdeme nejspíš fakticky zjistit šokující zjištění. To. Už něco slyším. Už něco slyším. Jo, já jsem teďko zase v hlavě zaslechla to kupně, kupně a pak provedu, ale co? Já bych provedla. Aspoň by ty prachy k něčemu byly. Mohly by být, ta 30 je chytře nevzala. No 36 to, dobrý. Ale mazanec bude dobrý. Ne, že ne. Nemůžete říct, že není takový zahozen takový zlatíčka. Pěkně za tu prácičku. No, místo prachu kus žvance hod. Já vím, že většina z vás ani nevíte, co jsou to zlatíčka. To jsou, prosím vás, takový celozrnný rohlíky s těma různýma semínkama. Jak to říct, abyste to pochopili vy lajcí. No jo, lajcí včemu říkají rohlíky. No, i taky nejsou všechno jenom rohlíky, co vypadá jako rohlík. To jako není všechno za to, co se vidí. Nemusí to být taky pravý karát. Toho, tohle téma taky zase.
Ty, pak jsem zvědavá, jak to bude vypadat. Ale tady nejvěděn, tady je ukrytová místnost. Shotgun, haha. Mix, tady samý mix a kytky, modrý kytky. Já se tu tady nějak utřídím. Potřebuju se sumírovat pár věcí. Shotgun, náboje a pic jdem. Hlavně ten klíč je nutný. Klíč. Já rusky ne. Co se tak divíš? No snad jsem ještě nezapomněl nějaký si ruský výrazy. Taková tělorka, to je jak vtěrka. Tak uvidíme ještě něco zajímavého během těch 3 minut, nebo budeme hlas jenom kolem těch pavouků. Mělo, že se bolí prvá noha, jak jí mám tak skrývat, ho nemůžu se větko zasehnout. No, už myslím, že už říkala ze krkem. Cože, to jsem byla dole. Jako, teď já nevím, kam jsem šla pomalu. Haló, pane Birkine, co pa se vám stalo? Nebo nestalo? Já tady krapítek teďko bloudím nějak. Já mám pocit, že se točím nějak jaksi v jednom a tom samém kruhu. Počkat. Tady to heká. Je. Dej ty mrcho, přestane sekat. No a já už to mám na žlutém. Potřebuju kytku. Zase mě píchá v boku. Jo, moje klasika při těláku. Ubyla jsem pár kroků a začal mě píchat v boku jako divý. To je jaká štyleho, ne, nebo to se mne další. Mám to se mne další, já jenom čekám. Až to přijde ke mně. To je jak ta učitelka s podpadkama na základce normál. Prej už jde, prej já ti dám už jde. No jo, podpadky jsme si, že a pak pozor, už jde. A pak já ti dám, už jde. To bylo dobrý taky tenkrát. Jedna z mála dobrých věcí. Kulhám sotva lezu, vrata stále velký otevřít nemohu. Se to nějaký krám, jako vždycky to není jen tak. A to jdeme zase nahoru. No asi jo. Neptej si tak hloupě, když si na to děláš sama, ne? Potřebuju kytku. Je, teď mi tam vybachnou YouTube. A právě mi to vykop. Stejně jsem tady chtěla skončit, takže je to tak jedno. Takže nazdar, vidíme se zase příště.